Já jsem si uvědomil v přestávce, že jsem zapomněl nebo vynechal jednu velmi zásadní věc. Vlastně tak, jak to pojímá François Daguet, tak v tom celku Tomášovy teologie, tak vlastně jaksi úvahy o církvi, tak jsou zasazeny do kontextu širšího, a to je právě ta teologie toho božího, ten dessein divin, to vám hned přeložím, nebojte se, ono to vychází právě z listu Efezanům. První kapitola, 9. verš, modlíme se to, pokud se modlíte modlitbu církve, tak se to modlí každé pondělí ve večerní chvále. A ty překlady jsou různé, liturgicky mi nepřijde, kdo ví, jak dobrý, tam teda seznámil nás tajemství své vůle, jak se mu to líbilo, jak se to napřed u sebe ustanovil. Ekumenický překlad mluví o ten desant překládá jako svého milostivého rozhodnutí, jimž si předsevzal. Jeruzalémská Bible to má onen blahovolný záměr. A konečně dominikánský breviář tam má podle svého úradku. Tak možná ten úradek je nejlepší, jako, co tak vidím z těch českých překladů, že bych třeba asi jako použil pro přeložení toho slova desant z francouzštiny v tomto případě. Úradek nebo blahovolný záměr. Tedy totiž vlastně to, co s námi Bůh zamýlí, když nás stvořil, když stvořil svět, a vlastně církev je ve službě tohoto úradku, tohoto záměru. A s ním také souvisí to, že vlastně stejně jako v kristologii máte dvě základní možné perspektivy. Totiž jako tu vzestupnou, když tedy začneme tím, jak je Kristus popisovat a nějak z toho, jak si dedukujeme, že jaká je vlastně jeho identita, že to ta není jenom člověk, ale že je to boží syn, že to má božskou přirozenost, nebo můžeme mít ten sestupný pohled, tedy, že jaksi druhá božská osoba, věčné slovo, se stalo člověkem, tak co to vlastně pro něj znamená, jaké pak má to jeho lidství, konkrétní vlastnosti, jak funguje, tak to samé vlastně se dá nějakým způsobem aplikovat na církev. My můžeme ji zkoumat tak, že, a to je asi v současné době a možná nejen současné, většinový přístup, takový ten empirický, že se koukneme, jak to jako vypadá, prostě tady je teda papež, jsou tu nějaké instituce, nějakým způsobem to funguje a my se to snažíme nějak pochopit. A nebo, a to je právě ten Tomášův přístup, který si myslím, že je rozhodně zajímavý, vlastně jdem takhle ze zhora, totiž jaký je ten boží úradek, jaký je ten záměr boží, když tvoří svět a v něm církev, a z toho vlastně dovozujeme pak ty další věci, nebo je chápem na základě téhle té základní premisy. A taky nám to vlastně jako umožňuje pochopit, jak mnohé ty věci, ne že by byly nějaké jako zanedbatelné, nebo jako nevýznamné, ale jak jsou až, jak bych řekl, druhořadé v tom smyslu, že přistupují k tomu prostě v nějakých jakoby historicky třeba podmíněných důvodů. A prostě takže když to aplikuju na církev, tak jako ne všechno, co v církvi máme teď, je vlastně nějakým způsobem jako samo o sobě nutné, nebo že by církev musela být takováhle,
je tam nějaký, jak bych řekl, základní rámec nebo nějaká základní osnova té církve, co církev je ze své podstaty. A potom se k tomu přidružuje vlastně ty jednotlivé historické realizace s těmi prostředky nebo s těmi formami, které jsou nejpřípadnější, nejvhodnější. Takže když se tady vrátíme znova, tady nazdílím, vy to máte, já jsem to poslal, tak to mám tak. Takže vám to zase zvětším. Tak už jsem říkal, že tedy svatý Tomáš zdůrazňuje to, že v církvi jsou nejen lidé, ale i andělé. Myslím si, že je to takový jako první jako zajímavé osvěžení toho, že člověk někdy tak slýchá, že jako no, tak církev je jako složená z lidí a ty jsou hříšní, no tak se nedá jako nic dělat, tak za A bych řekl, lidé nejsou hříšní ze své podstaty, to je nějaký jako důsledek něčeho konkrétního, v daném případě prvotního hříchu a posléze osobních hříchů těch jednotlivých lidí, ale svatý Tomáš by řekl, no počkejte, tak jako církev je společenstvím duchových osob, tedy andělů. V jistém smyslu bychom mohli říct dokonce, že církev je v první řadě tedy společenství andělů, nakoliv oni jsou ontologicky dokonalejší. Je tady vlastně taková debata o tom, jestli co je dokonalosti lidské, dokonalosti andělské, do toho nemá smysl ani teď jako zabíhat, ale to nejdůležitější, co bych rád, abychom si uvědomili, tak je to, že ta podobnost mezi anděli a lidmi, alespoň tedy, jak to chápe svatý Tomáš, je zásadnější než ty rozdíly. Takovou tu známou větu, že důležitější je to, co nás spojuje, než to, co nás odlišuje, tak v tomto případě to platí naprosto v tom Tomášově pojetí. A taky vlastně, jak jsem říkal o tom, že v Tomášově chápání je vlastně vztah k Bohu a směřování k té věčné blaženosti vždycky ze své podstaty nějakým způsobem jako komunitní, tak tam nejde o to primárně jako vytvářet nějaké superstruktury, jako nějaké funkce, když to přeženu. Ale tam jde o naprosto, jak bych řekl, elementární věci, které známe i z lidského života, které jistě každý z nás ocení. Slovy českého filmu musíme si pomáhat. Prostě to, že je církev vlastně od stvoření, od počátku světa, že Bůh takhle organizuje vlastně ta svá stvoření, ty osoby, tak jak si ten základní smysl je, že vlastně my si na cestě do nebe navzájem pomáháme. Pomáhají si andělé mezi sebou, pomáhají si lidé mezi sebou, pomáhají andělé lidem. Lidé andělům příliš pomáhat nemohou, to tedy ne, ale zase vlastně my jako tenhle ten popis té prima ecclesia, té prvotní církve, tak samozřejmě, že do značné míry je to nějakým způsobem, to není fikce, ta církev takhle jako skutečně byla stvořena, moc dlouho tak neexistovala, kvůli právě prvotnímu hříchu, ale pomáhá nám to pochopit, a to vlastně Franz Hayek velice zdůrazňuje, že
To prvotní uspořádání nám právě pomáhá pochopit to, co v církvi je to podstatné a to, co je pak nějakým způsobem akcentální. A podstatné právě proto, pro církev jako společnost je ta vzájemná pomoc. Řekl bych nějaké příklady, tak jak si radou, přímluvou, zásluhou prostě pro ostatní. A jak pak tady vidíme do třetího bodu Ratio Ecclesiae, tak zase nepřikládal jsem to do češtiny, ono se to nedá dost dobře ani přeložit do francouzštiny. To Ratio je taková, jako bych řekl, to, co činí církev církví, to, co jakoby vlastně bez ohledu na tu konkrétní realizaci, tak jako církev má splňovat. A zase první bod, tady máme církev místo spojení s Bohem, tak je něco, co si myslím, že je důležité zdůraznit v té dnešní perspektivě. Církev samozřejmě nějakým způsobem jako prostředek, nebo má ten aspekt toho jako prostředku, ale není to jako dopravní prostředek, který vás prostě jako do něj nastoupíte a když jdete na místo, tak z něj zase jako vystoupíte. Prostě kterého, když jako tam jste, tak jakoby tam už se děje, kvůli čemu jste tam vstupovali. A takže vlastně potom i ta perspektiva té církve vítězné, tak je zase něco, co orientuje tu Tomášovu ekleziologii. Vlastně, jak říkám, my to máme nějakým způsobem jako, je to logické, každý v tom, jak si to vnímá z té perspektivy, které sám žije, ale jako z nějakého Tomášova hlediska, to, jak je to tady, jak to funguje nebo nefunguje tady na zemi, tak je až nějakým způsobem jako druhotné oproti tomu, jak je to prostě v nebi. Takže vlastně to, co je nějakým způsobem dočasné a pomíjivé, tak nemá zastírat to, co je to zásadní a kvůli čemu to celé funguje. A pak máme ten druhý bod, církev, tělo a společenství, tak to kor ve francouzštině je jak tělo, tak těleso, mohli bychom říct nějaké takové jakoby společenské těleso, ve smyslu jako nějaká zase organizace a jako organizace, ale ne v tom jako právním slova smyslu, ale ve smyslu zase jako tom společenském to uspořádání, že totiž člověk je nastavený ze své přirozenosti na to, že funguje ve společenství a to společenství, že má jako různé funkce a tedy i jeho členové mají vlastně různé dary nebo prostě různá poslání. A jak tedy mluví, už jsem zmínil, že svatý Tomáš mluví o nejen o církvi těleného slova, ale o církvi slova jako takového. Tedy, že církev je ze své podstaty církví slova a Ducha svatého. To znamená, že druhá božská osoba i před svým vtělením je ve svém božství hlavou církve. A stejně tak Duch svatý je princip jednoty církve. Tady je taková, takže tohle bych řekl, jsou ty jako nejzásadnější stavební kameny toho, co si, jak si představujeme
co můžeme říct o církvi. Totiž, že církev je tedy společenství těch, kteří mají hlavu Krista, pardon, kteří mají jako hlavu slovo, druhou božskou osobu. On tedy někdy svatý Tomáš používá slovo Kristus i pro slovo před jeho vtělením, ale držme se té striktní terminologie, takže jenom slovo. Druhá božská osoba je hlava církve a Duch svatý, princip její jednoty. Tohle je, bych řekl, ta nejzákladnější struktura, která prostě platí vždycky. A kde jde o to jako nejpodstatnější a zároveň vlastně to, co platí, co bychom si i měli znova jako připomínat, znova uvědomovat, když se to tak řekneme, tak jako jsem církvi nebo patřím do církve, co to znamená? No tak znamená to v prvním případě, že mou hlavou je slovo a že jsem sjednocen ostatním Duchem svatý, který mě jde, který vlastně řídí můj život. Když to takhle zjednoduším, samozřejmě ty projevy jsou různé a to pak se právě vyžaduje jaksi upřesnění, protože Duch svatý samozřejmě může působit i v někom, kdo nemá nadpřirozený život v sobě skrze posvěcující milost a pokání cnosti. Například, když jako prorokuje něco, tak možná znáte ty příklady, dávají to i otcové, že jako Kajfáš a Pilát jsou proroci. No ale takže v tomto směru je vede Duch svatý, ale to ještě neznamená, že jsou naplněni jeho posvěcující milostí. A konečně, takže to jsme tam měli, tam mě chybí A, já si můžu tady to počít. Takže tu máme, jak bych řekl, ze zhora tu církev, která je takhle zakotvená vlastně od počátku v nejsvětější trojici. No a na druhém místě církev jako společenství bližních. No tak to je zase taková, jak bych řekl, antropologická konstanta, to je, když si to uvědomíme, no tak je jako v tomto světě jsme stvořeni jako lidé, jako společenství, nikdo z nás nežije sám a v žádném ohledu nejsme jako že by byl jeden člověk o sobě soběstečný. A takže vlastně zase, když by jako je nějaká třeba kritika na církev, že jako prostě jak je organizovaná nebo není organizovaná, no jako ten základní princip je ten, že když je to společenství bližních, společenství lidí, tedy necháváme anděli stranou, no tak to je, jako bych řekl, z toho si nějakým způsobem jako nedá vystoupit z tohoto zadání, že? Takže potom to samozřejmě nese to, že společenství je nějakým způsobem organizované, že tam jsou nějaké funkce. A tohle svatý Tomáš právě říká, že to se jako hodně změnilo, ale vlivem hříchu, že ta organizace musí být nějaká taková jako viditelnější, výraznější, ale prostě v každém případě vždycky bude platit, že člověk tu svou víru prožívá vždycky v nějakém společenství a nikdy jako jenom na nějaké individuální rovině. Tak. Takže takhle vlastně máme popsané v té první části to, co pro církev platí jako
absolutně, když to tak řekne, že ať už by, ať už jako lidé budou reagovat jakkoliv, tady jsou nějaké jako základní zásady, které pro církev budou platit, které činí, že církev je církví. A my tady vidíme, že vlastně to Tomáš vlastně převádí skutečně na ty nejzásadnější věci, nejzásadnější jako pravdy, ze kterých jako bez kterých si to vůbec jako nelze asi nějak dost dobře představit. Vlastně jako fungování člověka jdoucího ke spáse v tomto světě. Pak přichází ten druhý moment, a to je ekonomie vykoupení. Takže vlastně to, co jsem doposud popisoval, snad neúplně zmateně, tak to se týká toho, jak vlastně církev měla vypadat a jak vlastně vypadala tu krátkou chvíli před prvotním hříchem a jak se vlastně naplnila v těch dobrých andělích. A pak ovšem samozřejmě v té lidské historii, v té posvátné historii známe konkrétně především to, co nastalo posléze. A to je tedy ekonomie vykoupení a s tím i související podoba církve. Mám tady motiv vtělení, nevím, jak moc jste o tom hovořili s bratrem Metodějem. Tohle je strašně zajímavé téma, zasloužilo by si to jít do hloubky, ale není na to tady teď čas, možná se k tomu někdy dostaneme při nějaké jiné příležitosti. Pokusím se to aspoň nějak jako stručně shrnout v tom smyslu, že myslím si, že Francouz také to docela dobře jako ilustruje. V tom smyslu, že tady je takové jako neporozumění svatého Tomáše, který jako píše, že nebýt hříchu, tak by se jako slovo nestalo člověkem. A z toho potom někteří jako jeho následovníci, to my jste usuzovali, že vlastně, no ale tak jako vzhledem k tomu, že slovo se stalo člověkem, to je něco dobrého, no tak jako i ten hřích hraje nějakým způsobem jako pozitivní roli. Ta felix culpa, tedy šťastná vina z toho velikonočního exultetu, je tam často velice, jako bych řekl, přeceňovaný argument. A zásadně se na to kouknu perspektivou, právě jak jsem říkal, zpora toho úradku božího, který jako nikdy hřích ani nechce, ani nepotřebuje. Takže vlastně pro svatého Tomáše ta církev existuje teď, církev vtěleného slova, je nějakým způsobem až jako, snad to nevyzní moc hnusně, ale tak až jako nějaké náhradní řešení. Totiž jsem zase neřekl, tak se omlouvám, že se vracím zpátky. Nejen u Tomáše, ale i u otců vlastně můžeme rozlišit ten právě ten desant, tedy ten úradek nebo ten boží záměr, který je jeden, který se nemění a který, jak jsem, když to řekneme jednoduše, je přivést všechny stvořené bytosti, všechny stvořené osoby do nebe. No a pak jsou vlastně čeština to snad unese to slovo módy, způsoby, jak tohoto naplnění, tohoto záměru, tohoto úradku dosáhnout. A takže vlastně ta ekonomie vykoupení, na kterou my jsme zvyklí, si kterou my jako spontánně počítáme, ve které žijeme, tak to je vlastně až nějaký jakoby
druhý způsob, kterým Bůh toho dosahuje. To vlastně takový záložní parád. Je to něco, co prostě je v perspektivě svatého Tomáše vlastně adaptováno na tu situaci, která nastala lidskou vinou. A takže je to do značné míry mnoho vlastně z toho, co nějakým způsobem mnohé formy toho, jak vlastně náš život probíhá tady na zemi, tak je ovlivněno hříchem a měli bychom si uvědomit, že vlastně mnoho těch aspektů nepatří v podstatě, ať už církve nebo lidské přirozenosti, ale je prostě následkem, aspoň částečným, prostě toho prvotního hříchu. Tak, my můžeme jako pokusit se porovnat, je to porovnání je vždycky takové ošidné, ty dvě ekonomie, tedy tu prvotní před hříchem nebo bez hříchu a tu stávající. A zase v očích svatého Tomáše navzdory rozšířeným jako přesvědčení, tak prostě to, co my zažíváme, tak je jenom tedy nějaké to náhradní řešení. Takže nemůže být jako z principu lepší než to původní. Takže vlastně tu blaženost, ke které jsme byli určeni, stejně jako andělé od stvoření, tak Pán Bůh jako nezměnil. Že? Prostě patření na Boha tváří v tvář, tak jako to, že když to uvedu takhle a trochu zbanalizuju na takovém jako příkladu, tak patření na Boha tváří v tvář prostě bude stejné s hříchem nebo bez hříchu, s vtěleným slovem nebo bez toho, že by se slovo vtělilo. Ta podstata zůstává stejná, Pán Bůh pro nás chce to nejlepší a když pro nás chce to nejlepší, tak už to jako nemůže zlepšit. No. Co se mění, tak jsou vlastně jako právě ty prostředky, kdy vtělením slova, které vlastně i bez vtělení je hlavou církve, tak tím vtělením ta hlava stává vlastně jakoby viditelnější, dosažitelnější. A tím pádem vlastně jakoby, přestože je to jakoby náhradní řešení, tak které má nějakým způsobem prostě jako nevýhody, které, jak jsem řekl, je to ta ovlivněnost hříchem, to, že jsme jim zasažení, ale má to výhodu v těch jaksi silnějších prostředcích, tedy toho Kristova lidství a posléze tedy i to, co z toho pramení, že o svátosti, o těch jste hovořili, ale jako tyhle ty silnější prostředky to máš od toho, že naše situace je objektivně horší. Jo? Teď mě říkala moje teta, která je doktorka, že měla nějaký těžký průběh covidu a díky tomu jí dali jako silný léky, díky kterým se jako zotavila rychleji než ty, který měli jako nějaký normální průběh toho covidu. Takže říkala, no tak jako v té dané chvíli mi bylo jako hůř, ale díky tomu jsem měl nárok na tyhle léky, takže teď jsem na tom líp, než prostě ten člověk, který v té nemocnici jako na tom byl líp než já. Tak bych řekl, je takový samozřejmě velmi jednoduchý, ale trefný přirovnání, který můžeme použít. Prostě po prvotním hříchu jsme na tom podstatně hůř, takže Pán Bůh používá účinnější prostředky, silnější prostředky, no ale nikdo z nás asi nebude chtít být hodně nemocný, aby dostala hodně dobré léky. A to, že se slovo vtělí, tak nějakým způsobem ovlivní
ten způsob, jakým, řekl bych, vykonává tu funkci té hlavy, ještě jen důrazní v Tomášových očích je druhá božská osoba hlavou církve bez ohledu na vtělení, bez ohledu na prvotní hřích. A když tedy se vtělí, tak se to promítá zase nějak jenom jako sekundárně, což vůbec není jako neužitečné, ale je důležité to odlišit ty úrovně. No a v té církvi putující, tak vlastně tam se opět trochu vracíme ke svatému Augustinovi, který je právě teologem toho úplného nebo totálního Krista, jo, Christus Totus, kdy vlastně mluví o spojení mezi Kristem a církví, že Kristus je hlava, církev je tělo a dohromady jsou úplný Kristus. A je to vlastně takový zásadní bod té Augustinovy nauky o církvi, který Tomáš přebírá. A řekl bych, v mnoha ohledech je to také jako dobrá odpověď, když se bavíme o tom vlastně, jako jestli jako se církev nějak nezastínuje nebo nenahrazuje dokonce Krista, taková ta výtka, prostě speciálně jako protikatolická, že jako přece Kristus sám stačí. No a prostě můžeme říct, ano, no ale právě, že Kristus sám jako si nechtěl sám sobě stačit, ale spojil se se svým mystickým tělem, kterým jsme my všichni, takže to je ta známé podobenství o posledním soudu v Matouše 25. kapitola. Měl jsem hlad, dali jste mi najíst, měl jsem žízení, dali jste mi napít, tak to má samozřejmě jakoby ten morální rozměr těch skutků milosrdenství, ale má to i ten velice hluboký teologický rozměr, totiž ztotožnění Krista z údy jeho mystického těla. A tady to vlastně jenom krátce zmíním, že jako Kristus už zase druhá božská osoba, božské slovo je hlava andělů, už před vtělením, a když se vtělí, tak samozřejmě jaksi to jeho lidství je potom, jaksi participuje na této kvalitě, kterou má, tedy být hlavou andělů a být i hlavou svatých. Takže zase, jak jsem říkal, jednak o té jednotě, že i v nebi platí, že prostě budeme mít jako hlavu Krista vzkříšeného a oslaveného. A takže pokud ta základní charakteristika církve, nebo jedna z těch základních charakteristik církve je, že znamená mít za hlavu Krista, tak to platí i v nebi, takže to církev tady není jenom nějaký jako odrazový můstek nebo přichodové stádium, ale nejenom, že se realizuje i na věčnosti, ale je to vlastně mnohem dokonalejší realizace než tady. Tenhle ten bod, ten zase by si zasloužil stejně jako motiv vtělení jako podobné vysvětlení, je to velice zajímavé, ale aspoň ta základní myšlenka, tak už jsme si říkali, když srovnáváme ty dvě ekonomie před pádem a po pádu, před prvotním hříchem a po prvotním hříchu, že tedy první je lepší, být bez hříchu je vždycky lepší, než být s hříchem, ta druhá má silnější prostředky. Což znamená, že jako na individuální rovině my vlastně
můžeme dostat větší podporu pro to dostat se do nebe, tak jak si do nebe, jako nebe je jako ze své podstaty jako stejné, ale my se tam můžeme dostat s většími zásluhami, s tím, že vlastně jakoby to své lidství nějak víc jako optimalizujeme na to, aby mohlo potom participovat na té nebeské slávě. A tudíž, když to tak jako zase zjednodušeně řeknu, si ho víc můžeme užít a samozřejmě takovým jako konkrétním byť jedinečným příkladem je Panna Maria, která v té ekonomii vykoupení dosáhla větší slávy, než by byla možná sama o sobě v té původní ekonomii. No, takže to znamená, že na té individuální rovině my jako z toho můžeme víc zasloužit, víc vlastně dobrého udělat a líp se na to nebe připravit. Ale taky to znamená, že prostě zatímco bez hříchu by jako do nebe šli všichni, no tak prostě ve chvíli, kdy tady hřích je a když někoho připraví, to jako není jednorázová záležitost, že? Ale prostě ten hřích samozřejmě znamená taky reálnou možnost jaksi odmítnutí toho božího záměru, toho božího úradku a odmítnutí té své vlastní finality. A v tom je to teda nepochybně jako horší, než ta původní ekonomie bezhříšná, kde prostě bez hříchu půjdou do nebe všichni. Takže to je jenom tak velmi zjednodušeně. A tady třetí fáze Ecclesia Redemptionis, tedy církev vykoupení, tak zase jsme si říkali, že církev tady je vlastně stvoření světa, nebo říká se taky od Abela, toho prvního spravedlivého, ale my zároveň dobře víme, že jako církev křesťanská, tak jak známe teď, tak samozřejmě existuje až od prostě Krista a apoštolů. Jak to řeší svatý Tomáš? Tak on rozlišuje vlastně jednotlivé etapy v těch dějinách spásy nebo v té posvátné historii. Nějakým způsobem vlastně ta církev existuje a funguje v těch jako obdobích od stvoření světa, samozřejmě hlavní taková etapa, co tam je, tak přichází jako s Mojžíšem a se zákonem a je to vlastně taková jako pedagogicky odstupňovaná nějakým způsobem jakoby realizace té církve. I katechismus to vlastně píše, jak vlastně ta současná podoba kristovská se připravuje tou předešlou historií na tohle z toho, jsou to takové etapy přípravné, kdy ten vlastně boží lid se nějakým způsobem formuje a konsoliduje. A tady máme bod Univerzalita spásy a Kristus hlava všech lidí. Tohle je zase velice zajímavé. Rád bych se zaměřil, tentokrát jsem to skutečně se snažil pojmout takové snadné letem světem, ale dát vám nějakou jako základní strukturu, snad to aspoň trochu pochopitelné. Tohle je určitě věc, na kterou bych se rád zaměřil, pokud bychom třeba příští rok měli zase nějakou jako další edici, tak myslím si, že tohle je vlastně z té Tomášové ekleziologie to z těch nejzajímavějších věcí, nejzásadnějších věcí, která si zaslouží, abychom se na to podívali mnohem podrobněji. Týká se toho vlastně i ty texty, které jsem vám v té první části na ně odkazoval, tedy ta osmá otázka Tertia Pars, stejně tak ty questiones disputatae. Můžu vám to samozřejmě jako vyspoilovat už trošku. Svatý Tomáš odpovídá, ano, Kristus je hlava všech lidí, ale
to jako tahle jednoduchá odpověď samozřejmě neříká všechno a je právě potřeba vidět a zkoumat, jakým způsobem, jak se to máš vypořádává s námitkami, teď není málo proti tomuto tvrzení. Tak. Co se týče osobnosti církve, tak teď teda jako už jsem v čase, kdy jsem předpokládal, že vám dám čas na otázky, takže teď to bude skutečně jako letem světem, jen tak lehce nadhodím. Tak svatý Tomáš mluví o osobnosti církve nebo o osobě církve. Samozřejmě chápeme, že jako církev není ani čtvrtá božská osoba, ani o ní nemůžeme hovořit prostě jako o sobě v nějakém jako tom pregnantním metafyzickém smyslu. Takže i ten Tomášův přístup je vlastně takový, že on tam používá to kvazi una, jako nebo téměř, tvoří téměř jedinou osobu, ale nikdy tam nejde jakoby na tu metafyzickou úroveň, že by byla skutečně jako plná totožnost. Takže mezi Kristem a církví, tak je vlastně ta, můžeme mít nějakou jako metafyzickou jednotu, nějakou jako fyzickou, no tak prostě z tohohle pohledu je nutné říct, že církev není Bůh a nemůžeme tam klást takové hrovnitko. Na druhé straně známe jako z lidského života nějakou morální jednotu prostě mezi nějakými osobami, no ale to je zase jako příliš slabé, takže mezi církví a Kristem hovoříme o takzvané mystické jednotě, která tedy vede k tomu, že témně jako, že je ta kvázi na persona mystika. V tom svatý Tomáš, který jako my jsme hovořili jaksi hlavně o Kristu jakožto hlavě, protože když se mluví o církvi jakožto tělu Kristovu, tak se často právě jakoby hovoří už jako o tom tělu, je to uspořádané, ale svatý Tomáš má ten důraz skutečně jaksi primárně na tu hlavu a z toho se pak zase odvíjí to, co z toho vyplývá pro to tělo, ne naopak. A taky mluví tedy o církvi jakožto nevěstě. To je taky takové klasické téma, nebo tady, či nebudu tam úplně zabíhat do podrobností. A ten život církve, struktura křesťanského života, struktura církve, zase jenom velice krátce prostě shrnu, jak jsme viděli už na počátku, a zase se vlastně k tomu nějakým způsobem vracíme, ten můj výrok nebo ten název filmu Musíme si pomáhat, tak je to takové obehrané, ale skutečně to platí. A prostě to, že já žiju křesťanský život, tak to není něco jaksi odděleného od církve. Něco, co bych si jako budoval nezávisle na ní nebo proti ní. A naopak vlastně jaksi církev je tady od toho, aby pomáhala tomu mému křesťanskému životu, tomu nadpřirozenému životu. A tak i ty její struktury mají prostě tomuto sloužit. A stejně tak i vlastně jakoby ta vzájemná pomoc, podpora, tak to není jako něco rezervováno, jako bych řekl vatikánské kůry, ale to je něco, co by měl žít každý křesťan prostě ve svém životě s těmi svými blížními, které má okolo sebe. A je to vlastně, řekl bych, zase mnohem hmatatelnější projev církve, společenství blížní, společenství osob, které si pomáhají v cestě za Kristem do Božího království. Tak kdo zakončil takhle zbožně, snad až pateticky, tak já tady stopnu tenhle ten dokument.
teď už mi skutečně vyskla slina, takže myslím, že i ten plánovaný čas jsem vyčerpal, tak nevím, jako, jaké máte dotazy nebo připomínky k tomu. Je to samozřejmě nepříjemné, že na vás tak pořádně nevidím, abych mohl vidět, jestli kroutíte hlavou, přikivujete, jak ty věci byly pro vás známé, jak pro vás byly třeba nové, tak říkám, už jsem zmínil, věřím, že to byl nějaký jako pravý úvod a ta jednotlivá témata, která jsem nastínil, tak si zaslouží blížší, hlubší prostě zamyšlení i jaksi včetně té konkrétní práce s těmi texty. Já jsem se snažil vlastně ukázat, jako, co to znamená, že mluvíme o ekleziologii u svatého Tomáše, ekleziologii svatého Tomáše, jaké jsou ty jeho principy a jaká jsou pak ta jeho základní témata. Dávám tady možnost, určitě ti zatleskáme ještě, nebo zatleskáme hned. Po tvých odpovědi na otázky, které určitě nějaké přijdou, by ten potaz byl ještě bouřlivější, tak ho třeba zopakujem. Nicméně tam se tedy účastníků... Teď mi trochu vypad zvuk, teda samozřejmě. Tak slyšíš mě teďka? Tleskání si slyšel, jo? Jo, teď tě slyším. Tak. No právě, že na tleskání vypad zvuk, ale byl vidět za svojí. To bylo tak silný, že to prostě neunes. Takže říkám, že by po odpovědích na otázky byl ten potlesk ještě bouřlivější. Tak dám prostor otázkám účastníků letní školy. Tím, co si to rozmyslí, tak protože jsi se tak na začátku ujal slova, nechtěl jsem tě už přerušovat, tak z tvé prezentace asi vyplynulo, že nebo mohli ti, kteří to nevědí, vytušili, že pracuješ na ekleziologii, bratr Ludvík dokončuje doktorát na téma tajemství neboli mysterion, že u autora Louis Bouyer, což je tedy ten jeden ze zmiňovaných teologů 20. století, který je zajímavý tím, že byl původně protestantem a pak se obrátil na katolickou víru. Jinak bratr Ludvík je členem redakční rady Salve. Nedávno vlastně pod jeho vedením vzniklo číslo Patřit k církvi, které se právě věnuje ekleziologii, určitě i v nějaké propojenosti s tím, jak to bratr Ludvík představil dneska to téma církve a ekleziologie. A bratr Ludvík je jinak asignován v plzeňském konventu, kde začíná teďka pracovat na církevním gymnáziu, že? Sigi, bigi, zase to má vyznat. Tak. Takže tady už přichází, vidím, že už jenom, že jsem tě představil, tak to vzbudilo tady otázky, tak Ondřej se zeptá, když tak klidně. Přímo to Ludvíkovi vmeďte do tváře. A to vidí, slyší. Tak, zdravím, chvala Kristu. Já bych se chtěl zeptat, setkáváte se s názory těch věřících i nevěřících lidí, kteří říkají, já nepotřebuju církev k tomu, abych jako takhle mohl žít ten správný život. Co na to takhle jako odpovídáte? Protože já se s tím třeba sem tam i potkám a jsem v koncích. Tak mě asi neslyšelo, to je zlomí. Slyšel jste mě, oče? Tak ten závěr jsem neslyšel, tu základní otázku jsem slyšel. No, já bych na to říkal, no tak jako zase si myslím, že právě ta Tomášova perspektiva je důležitá a zajímavá, že jako prostě církev, to, že je, odpovídá vlastně tomu nejvlastnějšímu charakteru člověka, jakože je to tvor společenský. A tak jako tak mi někdo řekne, tak já budu žít jako dobrý křesťan, no tak a jako jak se to projevuje asi. No tak předpokládám, že dobrý křesťan se nějakým dobrým způsobem bude jako chovat
jako k lidem kolem sebe. No a pokud tam je, jsou ti lidé, to společenství, pokud je teda on věřící, oni jsou věřící, tak už to nějakým způsobem zase prostě nevyhnutelně je církev, ať už on tomu říká jakkoliv. Takže já bych řekl, pokud člověk nežije jako poustevník prostě na panenských ostrovech v Tichém oceánu, což asi teda těhle z těch kritici nežijí, tak prostě vždycky bude žít s nějakými lidmi. A prostě tady není otázka církev ano nebo ne, tady je církev jako jaká, že jo? A prostě tu církevnost je samozřejmě možné žít jakoby v tom jako omezeném modu. Jo, tak Pán Ježíš říká, kde jsou dva nebo tři ve jménu mém, shromážděni ve jménu mém, tam jsem já uprostřed nich, takže vždycky jako té církvi takhle člověk nějak jako neuteče. Ale jde o to, že jako když si takhle z ní vybírá jenom, co se mu hodí, no tak jako se sám samozřejmě jako omezuje nebo prostě ubírá si ty prostředky, které církev nabízí. A já bych řekl, no tak zase, že jo, ty vztahy nějakým způsobem vždycky budou nějakým způsobem jako nastavené. A to je právě zajímavá ta, to co říká Louis Bouillet, který právě pochází z toho protestantismu. A velice překvapivě, on jako říká, že jako zdůrazňuje jako důležitost církevního práva, což bych řekl, je takový překvapivý. A on říká, no jako církev bez pravidel nebude jako církev svobody a lásky, ale své vole a prostě chaosu. A vlastně mě zaujalo v mé jako velké pastoreční zkušenosti třeba s lidmi, kteří přišli jako z těch reformovaných denominací do jako katolické církve, tak jeden mi říkal, no tady prostě u katolíků to je jako skvělý, tady mi do toho nikdo jako nekecá, prostě tam jako u evangelíků tam prostě tím, že teda není jako jasně dané, kdo teda jako má tu autoritu, kdo zastává jako tu funkci, tak prostě si to tak nějak jako v dané situaci někdo přijde a uzurpuje si to a řekne, no tak to slovo boží vám vysvětlím já a řeknu, jako, řeknu ti, co je ta boží vůle. Takže jako zase, když to dáme na tu nejjednodušší rovinu, tak jako žít bez církve, tak její hlavou je Kristus, takže jako by to znamenalo žít bez Krista, což asi ten člověk jako nechce žít. Že? Říkali jsme, náležet církvi znamená mít jako hlavu Krista, no tak to už jako když má člověk hlavu jako hlavu Krista, tak to nese tyhle výsledky členem církve. A druhá věc, prostě žít ve společenství, takže říct, nepotřebuju církev, znamená vlastně nepotřebuju žádný lidi, no, což asi taky nikdo z nás jako nemůže jako doslova jako realizovat. Takže potom jde vlastně o to, jak se tyhle ty základní parametry církve prostě projevují v životě. A myslím si, že to je vlastně, jak, proč jsem taky dával ten úvod, jo? O tom, jak se vlastně ekleziologie vyvíjela a jak ten náš pohled je jako velice ovlivněný tím, že nauka o církvi se formovala především v těch jako debatách a jako řekněme si to na rovinu, debatách o moc, prostě kdo o čem jako rozhoduje, ať už v tom pozdním středověku, nebo potom prostě v té reformaci. Takže tím nám vznikl, a to říká jako Yves Congar, významný francouzský ekleziolog, dominikán, říká, jako že v nějakých, jako v jisté době, ta nauka o církvi, že to nebyla ekleziologie, ale hierarchiologie. Tedy jako prostě nauka o tom, kdo co smí jako rozhodovat, kdo smí komu jako rozkazovat, koho poslouchat musím a koho poslouchat nemusím. No tak samozřejmě, že když to člověk potom jako vnímá tuhle perspektivou, tak to nezní, kdo ví, jak jako příjemně, ani sympaticky. A
Ano, ale prostě zrovna v tomhle z tom výkladu vyznání víry, tak když tam mluví Tomáš o jednotě, tak říká prostě jednota církve je víra víry, naděje a lásky, neříká tam vůbec nic jako o podřízenosti papeži, což jako neznamená, že on by papeže nějak jako ignoroval, ale že jde na dřeň, že jde po těch nejdůležitějších věcech, no tak jako pokud někdo by odmítal tuhle základní věc, tedy že jako odmítá víru, naději a lásku, no tak to je zase potom prostě blbý, no pak to, že je to nějakým způsobem organizované, to je jako druhá věc a to je jako možné, že se mu prostě ne všechno bude líbit, ale o to je, myslím, důležitější zaměřit se na to podstatné. Mluvám se za dlouhou odpověď. Dobré, díky za přednášku. Rádo se stalo. Tak já přicházím ještě s jednou otázkou. Pardon, já vás jsem přečím. Od Čeludvíku, výborný to je. Super odpovědi, ale prosíme trošku stručněji jo, a snaž se odpovědi na otázky, jo? Díky. Jo. Doufám, že položím otázku jasně. Bylo to v té části, kdy jsme porovnávali dvě ekonomie a mě zajímá, myslím, byste položil příklad, že teda před hříchem to bylo lepší než po hříchu a my tady pak jste mluvil vlastně o tom příkladu s tím lékem, ale jelikož tím lékem se nám stal Kristus, což je v podstatě dokonalý a vyvyšující, tak pořád já nerozumím tomu, že vlastně mám za to, že se máme na tom líp, než jsme se měli před hříchem v tuto chvíli. Je to tak? No, právě, že svatý Tomáš nedává jako nějakou jednoduchou odpověď, jakoby jenom lépe nebo jenom hůře. On bere ty jednotlivé perspektivy a právě, jak si na té individuální rovině, když si člověk vezme dobrý lék, tak se potom může jako cítit lépe, než jako když byl nemocný, ale to je právě jakoby ten problém. Kristus je dokonalý lék, ale ne všichni ho užívají a i ti, kteří ho užívají, ho neužívají dokonale. Takže prostě ano, v případě Panny Marie, to je ten příklad toho, kdy to vyjde nakonec lépe, no ale prostě když použiju tu analogii s tím lékem, no tak jako sebelepší, který dostanete, můžete ho vylít do kanálu, můžete ho prostě užívat jinak, než lékaři radí. A potom se dostaneme k tomu, že jako je lepší být zdravý a nemít zapotřebí léku. Takže svatý Tomáš nemá jako jednoduchou odpověď ve smyslu, nějakou černobílou ve smyslu, jenom lepší, jenom horší. Ale má to vlastně tak tyhle různé perspektivy. Co je lepší v jedné a co je lepší v druhé ekonomii. Jenom kde to tam svatý Tomáš má? Jestli si to pak tak to se omlouvám, to vám takhle nedám jako prostě jednoduchou referenci, protože to je skutečně jako přítomno takhle jako tě utěžkovitě na různých místech. Tak to bych musel ještě dohledat. Možná někdy příště se k tomu můžeme dostat. Za odpověď. Důstojný otče, já bych měl otázku. Jak jsme vlastně jste mluvil o těch rozdělení církví, nebo na ten pohled, ten tomistický jako a empirický, tak jsem se osobně setkal teda s názorem protestantů na neviditelnou církví. A nevím, teďka možná se pletu, to právě chci zjistit, není to vlastně obdobný, sice jako ne úplně jako ortodoxní, když to řeknu, ale podobný názor, jaký je ten pohled tomistický na tu církev? No, tak za A ten pohled jako ze zhora, tak není jenom tomistický, prostě nějakým způsobem svatý Augustin toho vešel, nemusí být člověk jako nutně tomista, aby prostě se na to dívat ze zhora. No a to je bohužel taková zase poněkud jako
vyhraněnost toho té debaty právě s protestanty, na tu viditelnost, na tu neviditelnost, no ale zase, proč to jako stavit proti sobě? No tak je jasné, že víra, naděje a láska, že to jako není jako empiricky viditelné, no ale zároveň jako asi ty výsledky toho viditelné jsou a stejně tak viditelní jsou ti lidé, kteří jako prostě tyto cnosti mají. Takže ano, když jdu po městě, tak nevidím, že by to někomu jako svítila aura, že jo, tak to přestalo být neviditelné. No. Ale prostě tohle to myslím velice dobře píše jako druhý Vatikánský koncil v Emergentium, ale i jinde, kdy mluví právě o té viditelné a neviditelné složce církve a ty nějak nejsou oddělené, že? Ale je to, jedna je ve službě té druhé. To viditelné, které tu jako reálně je a nemá cenu ho popírat nebo snižovat, je ve službě toho neviditelného. Takže já bych řekl, tak jako každý z nás je jako zároveň viditelný a zároveň máme nějaké jakoby neviditelné vlastnosti, schopnosti, které se prostě nějak jako projeví, že jo? Když je někdo velice chytrý, tak když ho potkáte, tak to nevidíte, ale na něco se ho zeptáte, on nám to řekne a vy si z toho vyvodíte, že prostě velice inteligentní. No ale jako kvůli tomu ten člověk nepřestane existovat tak, jak je, jako s masákostí, no.